Zdar! Nazdár! My vás vítáme u dalšího dílu našeho videoobčasníku a dneska se podíváme na rozšíření pro vládce Tokia, který se jmenuje Ještě silnější. Konečně po dlouhé době, co jsme měli léta přeložený, no konečně zvládli se domluvit s Elem a vydat ho. A ono se totiž jednu chvíli panu Garfieldovu nelíbilo, kolik se v Česku vládce Tokia prodává. Pan Garfield nám vyhrožoval, že nám to sebere a dáte někomu jinému a tak. Asi vydělal málo na Magicu a potřeboval o 1000 kusků na českém trhu víc. Tak jsme udělali radost, dotiskli jsme vládce Tokia druhou edici, takže znova je k dostání a k tomu přišlo i rozšířko Ještě silnější. Jo. Tohle je vlastně už druhý dotisk, nebo první dotisk druhé edice, takže to je, že se daří prostě v Česku, ale pan Garfield si to nemyslí. Je náročný. A každopádně tady v tom rozšíření najdete pandu. To už je samo o sobě by stačilo na celý rozšíření mít někde pandu, že jo, to je základ. Takže Panda Kai je další figurka, takže můžete potom základ hrát až v 7, ale to důležité v tom rozšíření jsou kartičky evoluce. Jsou tam pro všechny postavičky z těch předchozích. Z první i z druhé edice. To znamená, to je důležité říct, že pokud máte první edici v té původní grafice, v té jiné grafice, tak kartičky evoluce v rozšíření najdete i k ním. Jo, vy tam máte Krakena a Králíka a pro oba dva tým ty karty jsou. A tady vlastně je kyberkotě navíc a je tam tučňák. A karty jsou tam pro ně taky. Plus je tam panda, která má ty karty. Ty karty tady taky, samozřejmě. A jak ty kartičky teda fungujou? Funguje to tak, že když hodíš aspoň tři srdce, tak můžeš aktivovat jednu z těch karet, který máš k dispozici. Když jsem tady vzal třeba opici, tak tady je hop a je tu robop. A tam vlastně umožní to i hned získat kontrolu nad Tokiem, tomu opičákovi. Jo, každá ta příšera tam má ty svoje speciálky trošičku jiný. Panda tady má třeba Yin a Yang, což umožňuje vlastně před vyhodnocením kostek všechny otočit na protilehlou stranu, takže se z jedniček stanou trojky, ze dvojek srdíčka, z pacek se stanou blesky. Ty mutace, to jsou vlastně, ty karty jsou rozdělené na dočasný, to znamená nějaký jednorázový mutace a nějaký trvalý, který jakoby dáte do hry a už tom prostě platí jakoby pořád. Je to tak. Co to s tou hrou udělá, je nasnadně, ta hra se stane prostě strategičtější. Je pravda, že jsem se setkal i jako s názory, že to jako tu hru zbytečně prodlužuje. Asi jako kdybych to hrál se 6letým synem nebo klukem, synovcem, tak bych to tam asi nepřidával, protože to tu hru zbytečně, jakoby, nebo ne zbytečně, ale zesložití to. A on teďka bude jako dlouho číst ty texty na těch kartách, teďka těch kartiček má každej dost, takže než si jako zapamatuje a naučí, jak to bude trvat. Na druhou stranu si myslím, že pokud někdo už má vládce Tokia dlouho, tak tohle rozšíření je fakt jako příjemný osvěžení a dodá to té hře trochu hloubky. Je to tak. Ale počítej teda s tím, že ji to fakt prodlouží. No, prodlouží něco to. Málo díl to trvat bude. Protože jsou tam karty, které vás třeba chrání, jo. Tady králičí packa, tak ten králík prostě v tom daném tahu nemůže ztrácet srdce. To znamená, že se prostě ubrání všem útokům, než se dostane příště na tahu. Jasně. A vlastně ty máš pořád ty karty k dispozici všechny, že jo? Nebo jakoby ty máš na ruce, je to tak? Ty máš na ruce některý z nich. Nemáš všechny? Tak to je bonus, ale stejně. Když to budete hrát s dětma, tak bude potřeba jim ty karty trošičku vysvětlit a přečíst, protože některé ty efekty jsou jako složitější, řekněme. Jo, zvlášť u těch jako trvalých, u těch dočasných je to dost často jednorazovka, získají nějaký srdce, získají energii, získají něco. A u těch trvalých to má prostě dlouhodobý vliv
na tu hru. Tak. Máme něco ještě, co bychom chtěli říct k vládci Tokia? Asi ne, no my jsme rádi, že se té hře daří, že prostě ji můžeme držet na trhu, nám se líbí. A jsme rádi, že jsme k ní mohli vydat to rozšíření. Protože rozšíření hram vydáváme rádi, pokud to má prostě smysl. Je to tak. A tady to smysl prostě má, protože předpokládáme, že vládce Tokia tu s náma ještě nějakou chvíli bude. Je to tak, je to jako pořád, když můžu někomu doporučit nějakou hru jakoby vyloženě pro kluky, kde se jako chcou jako mydlit, tak tohle je dost často moje jako první volba, protože já s tou hrou mám jako obrovský pozitivní zkušenosti, že to hlavně ty jako kluky, který... No kluci to milujou. Tam chcou ten konflikt, ne tak často jako holky. Jakože moje neteř si to jako zahraje, ale ona má radši jakoby víc třeba budovatelské věci. No ale synovec pořád už jako 4 roky je to jako jedna z jeho nejoblíbenějších her a mydlice s monstrama v Tokiu. Samozřejmě při větším počtu hráčů je to lepší. Takže bych to jako zase doporučoval třeba od těch 4 hráčů, to už začíná mi zajímavý. Jo. A na těch herních akcích prostě se nám tak stává, že kluci si to vemou někde bokem a tam to prostě hrají třeba několik hodin v kuse prostě. Jo. To tak bývá, že pro nás je to takový už a pro spoustu dalších jako hráčů, že to jako nepochopitelný, protože někdo hraje pořád něco dokola, když je tolik nových her. A proto jsme vždycky jako udivení, jak hele, tamhle tím jsem něco vysvětlil, už to hrál po čtvrté. Po čtvrté. A vládce Tokia je jednou z těch her, kterou ty hlavně děcka chtějí hrát opakovaně. A my si taky rádi střihneme jako filler ve 3 ráno někde. No, to jednoznačně. Já to mám pořád jako strašně rád, protože mi to přijde jako sranda. Jo. Dokonce je to se mnou ochotná hrát i žena. Fakt? Jo, to je jako příjemný změna oproti jako krycí médu. Právě, že já jsem měl pocit, že vy spolu jako hrajete hodně takový ty jako... Když hrajete s někým, tak hrajete právě tady ty jako... Jo, a pak já právě vytáhnu tady to. Jo, a tak já právě vytáhnu tady tohle, což jako... Ona nemá ráda složitý hry a tohle je fakt jako jednoduchý, že jo. Hodíš kostkama, vyhodnotíš a jedeš. Takže tohle jako jsme schopni s kámošema právě na těch akcích prostě zahrát. Hele, a už si hrál vládce New Yorku, tedy tu King of New York? Já jsem to hrál kdysi dávno, když to vyšlo. Aha, a jak se ti to líbilo? A přišlo mi to jako, že třeba na tom českém trhu nemá cenu mít dvě tyhle hry vedle sebe, no. Jakože... Já to mám vlastně úplně podobně. Ona ta hra je, nebo King of New York, samozřejmě česky to nevyšlo, vyšlo to anglicky, jakoby velmi podobná hra, ale je daleko komplikovanější. Protože tam se jako řeší ještě nějaká jako mapa k toho New Yorku, různý čtvrti, tam jsou různý jako jednotky armády, s kterými jako se snažíte bojovat. Mně jakoby přijde, já si radši zahraju vládce Tokia s rozšířením, než King of New York. Tak to mám. No a oni ty čísla, jako ten vládce Tokia, jako násobně úspěšnější hra než jo? King of New York. Takže King of New York kuse netolik dáš. Tohle je daleko úspěšnější hra právě tím, že jako streamlined a jednoduchá a tak. Tak se tomu daří. Jako vím, že toho je prodaných určitě přes milion kopií, protože jsme se o tom bavili s Jelem. Jako celosvětově, což... velká část bude prostě úspěch v USA, kde prostě tady ty příšery a podobně. Ne u nás. Jsme ještě miliony prodali. Jsme ještě miliony prodali. Ještě mám pár stovek chybí. To by se líbilo asi i Garfieldovi. Hele, jestli jste si vládce Tokia ještě nikdy nezahráli a máte větší skupinu hráčů, tak za nás asi jednoznačné doporučení. Tohle je prostě jedna z těch her, který, kdybych si musel nechat 50 her, tak by tam zůstala. Protože to prostě je... Jako jakože překvapivě, takovýchhle jako kostkových řachant, který jsou relativně jednoduchý a dají se zahrát jako ve velkém počtu hráčů, se tolik jako není. Jo, že bych si, jako, který navíc jako hezky vypadají, a řekl bych si, jako tady máš tohle a z toho si vyberu vládce, tak jo, jako... Ještě jedna zajímavost vlastně režistorev, který kreslil toho vládce Tokia, tak nám kreslil naše Shatterforce. A
No, to je, ano, to je stejný autor. A on kreslil i tu první, nebo jenom tu druhou edici? Ty jo, to Vládce. jsi mě teďka dostal, teď Ale nevím jako kterou, ale... podle mě asi jenom tu druhou, ne? Že to je tak jako zajímavý, že... A to možná budeš vidět, proč oni vyměnili ty postavy mezi tou první a druhou edicí. Ví se to? Jo, u Tučňáka, protože byl prostě populární, zatímco Kraken moc populární nebyl. A u Cyberbunnyho, tak ono to totiž kreslilo jako víc lidí. Aha. A prostě nějak měli problém s právama na toho Cyberbunnyho. Na toho kyberkrálíčka. No, tak z toho udělali Že ten prostě byl takový jako kyberkrátě. můj oblíbený. Jo, Zlej to byl, králíček, který ten byl řídí robota. Je boží. oblíbený u všech, asi ten prostě, nevím, jestli kreslíš, nebo prostě Aha. říkali, že problém prostě s právama na tu postavičku a že ji museli jako Zajímavý. vyměnit. Asi někdo chtěl prostě moc peněz za to, aby byla v druhé edici, tak je tam místo toho kotě. Zajímavý. Tak super. Hele, hrajte hry, hrajte Vládce Tokia, hrajte s pandama a kyberkočkama a se všema Já jsem se na ostatníma. to, okay. Doufám, že jste si všimli, já jsem se na to i oblík dneska. Zásadní pravidlo, v Tokiu se nemůžete léčit. Tak. Je dobrý pravidlo si připomínat i na tričkách. A tím bychom to mohli ukončit. Mějte se krásně, čau. Čau.